soulového a komorního zpěvu pod vedením paní učitelky Aleny Kučerové, dále pedagogy základní umělecké školy a jejich hosty, kteří přijali pozvání na dnešní koncert. Společně se tedy zaposlouchejme do bohaté škály duchovní hudby, která i přes své stáří dokáže jistě zaujmout i dnes. Na úvod jsme vyslechli variace na adventní píseň v podání Marka Horáčka a skladbu Mikuláše Schneidera Trnavského Ave Maria, kterou zaspívala Alena Kučerová za doprovodu Alžběty Vočkové a Robina Červinka. V následujícím vstupu uslyšíte několik starých árií významných barokních skladatelů v interpretaci talentovaných žáků základní umělecké školy. Jsou jimi Eva Sedlážová, Robin Zajac, Lucie Skurná, Eliška Lísalová a Tomáš Borísek za klavírního doprovodu Marka Horáčka. Tento blok ukončí paní učitelka Alena Kučerová oratorní árií z nejznámějšího díla Georga Friedricha Händla Mesiáš. Přeji vám příjemný poslech.